Ahojte lidi, no a dneska si zahrajeme Minecraft s hackama. Pokud se vám bude video líbí, dejte zbývá like. Okay. Děvky. To jen tady tyhle děvky. Já potřebuji reálně. Dobrý. Jo. Já tak teďka si natěžím dřeva. Takže já se vypnu radši tyhle bus. Jestli ještě zvětším trošku, trošičku, no na to jsme byli brutálně trošku sekat. Jdem dál. Další uhlí. Šiší, nějak se mi to trošku sekal. Jestli to je takový hack, ne, nemůžu být nesmrtelný. Můžu mít tady to? Ne, škoda, to ne, tady to nefunguje na to. Pavouci. Creeper. Jdem dál. Skelety. Nice, tady je železo. Jdem, stačí. Já už jdem na to štít jenom. Kurva. Šiši. To mi tady všechno tady spadlo. No tak to je mega super.
natěžím si to tady a udělám si tady zase craft toto. Mám tu nějaké uhlí, no. Toto. Já si to teďka upéct. Když tak mám X-ray, ne? Koho bychom tam mohli najít? Oh dear. To jsou nějaký děvky. Tady vidím, tamhle jsou uhlí. Spiderman. TF. Dobrý, už mám tu uhlí hotový. Musím teď udělat štít. Pro obranu. Mám malo HP. Tak jo, X-ray si vypnu. X-ray. Tak. Dobrý, já jdem krumpáč. Tady. Tak. Tak. Dobrý. A jdem. Jdem dál. Vlastně počkej, já vlastně nemusím lítat nic. Vlastně speed hack. No vole. Kámo, what the fuck, co to je za kejvko? The fuck this shit, bro? What the fuck? Diamonds! Diamonds! Beam to diamonds. Oh dear. A je třeba železo. Jsou to jako hodně mobové. What the fuck? Hey bro! Vidím to železo. Nice. Jdu si pro něj. Vlastně. Dívko. What the fuck? Oh shit. Mám malo HP, kámo. Kámo! Dobrý. Tak. Regeneration. Tady je plno uhlí. Tak počkej, já ji nalákám. Tak. Pojďte sem všichni, pojďte sem. Dobrý. Teďka je tady ten skurvený creeper. No tak to pojď sem, vybouchni radši. Bouchneš? Díky. Já si teďka natěžit železo, super. Oh dear. Tak, všichni. Super. Kámo. Jo, vlastně já jsem v tom lítání. Počkej, já si tu fast break. A už to. OK. Ej, chill. Tady mám železo. 19. To už máme skoro na armor, ale... OK. To. A když je? Nice, už máme to 8. Oh! Dobrý. What the Tam jsou někdy diamond. Kdy byly ty diamond? Tady jsou, ale to se musím vyčerpat. Kurva, chvílička tam. Vážně počkej. Ale ne, jsem víc. Pojďte se. Padněte. Shit, kámo, já mám 2. Ale kámo, já mám brutálně málo HP.
Sakra, co mám teďka dělat, kurva. Inventory. Prostě. Oše, já umírám. TF. Já jsem se za ně udělal postel. Kuva. Ne! Full bright. Tak. Ježiš, já jsem si schodil. Toto je jedno. Neřešme to. Teďka musím asi pět tady těhle. A trošku se tady vyspat. Já nechci umřít. Počkej, já si tady dám takový tady ten. Takhle, no. Dobrý, tak se vyspět, nice. No dobrý, teďka jsem umřel, super. Kill position. Kámo, já teďka nemám věci. Jo, tady jsem byl. Jo, tady si už pamatuju, nice. Dobrý, tak, sekama jsem umřel, super. Jsem tak. Konečně zase jsem tu zpátky. Jsou mé věci, ale oni jsou tamhle až. Kuva, ale já se poseru z toho. The fuck is this? Kámo, reálně mé věci. Ne. Purchased. Počkej. Jsem Iron Man. No. Pojď, mám postav. Dobrý. Zatím si budu... Počkej, já musím prostě. Yes. Ne. Jo, mám tři, dobrý. Dobrý. Teďka jsem našel ten. To mám říct. Ale tam je to... To jsou hodně mobové. Kurva. Musím si to rychle natěšit. Pojď! Vypadni! Kámo, the fuck is this? Kámo, tam byly dva, ale... jsem chtěl získat diamonds. No. Takže, já si... Kurva. The fuck. Tak. Jako samozřejmě, no. Dobrý. Byly dva diamonds. Musím tam dát. Jo. Aura. Tak pojďte všichni. Pojďte. Takhle. Nice. 8. Nice. Dám si boty. Tak.
Dobrý, mám 2 diamonds, super. Jo, pak si jdu natěžit úplně. What the fuck. Hey bro. Dobrý. Tak na kalhoty mám. Super. Teď ještě mě zbývá. Na helmu to by mě trošku nestačí. Jo, tady, pojď. Tak jo, musím to drpnout. Jo, mám to, dobrý. Ale vlastně ještě jeden, já chci na ten štít. Dobrý. Dobrý, tak jo, pojď. Chyť to. Kámo, to bylo stres. A už mám na helmu, super. Tak jdu si udělat helmu. Mám sakra jídlo. Tak si nějak musím dostat ven. Dostanu se takhle. Je noc vůbec? Ale ne, kámo. Chci si dát to lepší. Já. Cína maso free. The fuck is this? Yes, jsem venku. Peci tady nechám klidně. Mě to nebude vadit. Tak klidně vezmu. Mám pec, dobrý. A ten crafting table, a kde jsem to odkopal? Tady ta cestička. Pojď díven. Dobrý. Tak tady to trošku tady zacpem. Tak, konečně jsem venku. Yes. Jdeme dál. Už mám dřevo. X-ray. Wow. Ale... Jedem. Leď, kámo, džungl, what the fuck. Ten půlka? No tady je ještě víc. Když jsme našli, kámo, kdybychom tady našli chrám. No, vole. No a teďka se chci dostat do endu, no, super, ale... No ne do endu, já ještě ani nemám na to. No tady je dobrá, tady je mega dobrý. Já se trošku ponořit. Pojď. Kova. Oh! Pojď ven! Kámo. No ty vole. Radši si vypnu Jesus, radši si to vypnu. Nechci se tady... Tady jsou nějaký zvířata. Ne, to jsou koně. Skurvený koně. Co prasata? No slow down. Oh. Nice. Já jsem musel něco nažrat. Daj ryby.
Anti-horror. Kreativ. Help me. No, už je skoro noc. Dobrý. No. Tak. Jdeme asi do Endernu. Se prokopat. Počkej, co když dám blink, boom a ještě free cam. Jo, takhle. Nice. Ale česky. Okay. Free cam. Blink. Ještě blink. Boom. Ježiš, free cam. Ne, tak to portnes. Tak jdeme se trošku vyspat, ne? Jdeme se vyspat. Super. No tak už asi video ukončím, už je to moc dlouho. Dejte odběr a like. Jdem další part, abych mohl dohrát se kemu. No, takže čus.